Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Vstávej do práce, píčo. Vstávej do fachilozy. Nechci, kámo, dělat do píči. Artuchin молодец. Artuchin is a great player. Do not pretend you've got clean pants because I know you haven't. Pojď do garáže, pojď. 3, 2, 1. Za jedna. No, ale nerfnu první a stihnu zajet. Ty zasraná kundo. To jsem kripl, protože kdyby jsem třílel hash, tak to v životě nebounce, no. To je jasný, no. Ježišmarja. Ježišmarja, bráško. Uf. Jsem auto noob. Jak to mě hádat? Je to z ruského serveru a proto TAF, protože na Sibiře ještě nevymysleli ani 3G. Sorry, I've got slightly distracted. Tak to lepší. Ty vole, actually? Jo, počkej, já jsem si zničil dělo tím, že jsem... Aha. No? Ty vole, další pána holení. Let's go, full HP, tigr. Sleduj. On mi píkne. On mi píkne. Let's go! No jistě! No jistě! Ne! Ne! Co? Co jsme... Za mě otočili oba, to je v píčika. Všichni tři? PvPčko má záporný IQ. Pane CDC, vy jste udělal chybu, že hrajete CDC. Richtig, und richtig. To byl low roll jak svině třeba tohle. A kurva. Jo, let's go. Já tě taky lavískuju. Yeah, jo, let's go, drive by. Oh, počkej. A jo, vlastně, zakezakton. Zakezakton, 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 zakezakton. Well, that was fucking scary. Mám rady vykřičníček, celkem bych se one-shotnul to součtu. To se nedá. To se nedá. Jo, mám dobrý, jsem spokojený, můžu umřít, a jim to úplně jedno. Záda, ježi, počkej. Jsi ráno. I can't. Already, I'm 2 seconds in and I wanna kill myself. No tak ten tygr ho tam chce. No chce, no. Ten chci, ho tam hodně chce. Já si pochutnej tygra, já si pochutnám na těch zádech tady.
vyhudnal jsem. Já, i sunka. Neměl jsem čas doměřovat. Ale řidiče, jako nedrandíme to úplně rychle. Ne, jakoby teď musím najít tu cestu z týhle jakoby díry, z tohohle Černobylu, z tohohle Mordoru. Ne, on jel naproti, on jel naproti prostě. Jo, to je prostě. Udělal dobře, kámo, no tak ten dostane. Ach jo. Já jedu fucking, potankuju. No ty jsi ale zvíře, Václave, víš to? Ne, to byl kopule. Takže bych tu zůstal. Dobře, to asi nebyl dobrý nápad. Proč je vytlačuje ta špína, skurvenej Sergej? Rusák vypíčenej, vole! Zaleze zpátky tamhle do díry na Sibiř. Zle mi je, ty vole. Hrali na píču. Sheridan, uga. Hele, ho kripla prostě v růžku. Retarde! Zle mi je z lidí, jako seš ty. Nebudu říct nějaký špatný slova ten dneska, nebudu, ne. What are you doing? Hmm? What are you doing? Nothing. Me? Just hanging around. Ow! Chudák. No chudák, prostě týpek, víš co, jako. Jo, s tím leopardem začíná. Leopard žil 18 vteřin, ne. Ne. Počkej. Ne, chudák. Tady dostal. A tady prostě umřel. Kámo, 18 vteřin. 18 vteřin. Prostě, kámo. No, asi jsem nikdy neviděl nikoho se rozpadnout dřív, pokud nepočítám třeba Amorek. Amorek asi jo.